Ahoj, děti! Tak na které stránce budeme dnes pokračovat? Dnes se budeme snažit vyřešit úlohy na stránce nadepsané 5, plná hvězdička. Začínáme prvním cvičením, otevírám a vidím, že jsme v Matýskově obchodě. Tentokrát prodávám draky, modrého draka za korunu, oranžového za dvě. A teďka zelené, tady vidím dva draky, takže tmavě zelený za tři koruny a světle zelený za čtyři koruny. Tenhle je podobný čtverci, a tenhle trojuhelník. A ještě tady Matýsek ukazuje, jak se dá vyměňovat dvě jednokoruny za jednu dvou korunu. Oboje, dvoje má stejnou hodnotu. Pojďme si to procvičit tady na tom interaktivním cvičení. Máme tady draka za tři koruny a zaplatíme kterými mincemi. Jedna a dvě rovná se tři za tři koruny. Výborně, jedeme dál. Zase za tři koruny. Dvě a jedna. To jsou tři. Juj za čtyři koruny. Jedna a dvě. 3 a 2, 5, tak to ne. 1 a 1, 2 a 2, takhle. Za 4 koruny, zase za 4 koruny. Pozor, tady 1, 2, 3, 4 po koruně. 1 a 1 jsou 2 a 1, 3 a 1, 4. Pozor, tady je 2 koruna, to by bylo moc. Tak, 2 koruny za tohle toho naštvaného draka. No, 1 2 koruna. Takhle nám stačí 3 koruny. Ukažte, tady nebo tady. Mm -hmm, dole, jedna a jedna jsou dvě a jedna jsou tři. Tak, dvě koruny. Tady je sice dvou koruna, ale je u toho ještě koruna, tak to by byly tři, ale tady dvě jedno koruny. Čtyři. Počkám na vás, ukažte mi. Čtyři koruny. Jedna koruna. A Matý se k nás chválí. Vracíme se sem. No a my jsme si ještě nepřečetli zadání. juj. To je špatný, takže se k tomu musíme vrátit. Takže zadání společně. Přečti, vytvoř otázky a odpovědi, počítej, napiš, vymaluj. Juj, to je úkolu. Tak, přečíst, jdeme na to. Malá Ema kupuje modrého draka za korunu a světle zeleného draka za čtyři koruny. Tak, utvořit otázku. Malá Ema kupuje. Co by nás tak mohlo zajímat? Jo, hm. kolik malá Emma zaplatila za celý nákup? Tak jdeme na to. Tak, po, teď to spočítáme. Zapíšeme příklad. Modrý drak stojí korunu. Jedničku píšu. A v nákupu není jenom modrý drak, je tady ještě zelený drak, takže A. Přidáme, píšeme znaménko plus a za toho zeleného čtyři koruny. Tak, jedna a čtyři rovná se, pokud to už nevíte, tak si můžete pomoci tady tou peněženkou jedna koruna za modrého a jedna druhá Třetí, čtvrtá koruna za toho zeleného, takže jedna a čtyři rovná se jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jasný, to už jste věděli. Tak a teďka, abych nezapomněl na odpověď. Ještě jednou, malá Ema kupuje tohleto. Otázka byla kolik malá Ema zaplatí za ten nákup, takže odpověď je malá Ema zaplatí 5 korun. No a jdeme ještě na to vymalovávání tady v měšci. Co použije z toho měšce, aby zaplatila za tenhle ten nákup? Hm? Jedna a dvě, tři a dvě, pět. Hm? všechno. Všechno, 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 všecičko. Takže všechny ty tři mince, které mají dohromady hodnotu pěti korun. Rozumíme tomu? Ještě ne? Tak si dáme ještě jednu slovní úlohu společně, ale tu poslední zkusíte už sami. Malá. A kdo? Ela. Kupuje oranžového draka a zeleného, toho tmavě zeleného, co vypadá jako čtverec. Takže otázka, kolik zaplatí malá Ela a jdeme to počítat. Takže počítáme, kolik je tady za toho oranžového. Podívám se do obchodu, vidím, že z dvě koruny. Zapíšu dvě koruny, ale to v tom nákupu není všechno. Ještě budu přidávat a píšu znaménko plus. Zelený za tři koruny, dvě a tři. Rovná se a já si jako předtím pomohu peněženkou kde jsou samé koruny, dvě koruny za toho oranžového, tři koruny za toho zeleného a už vidím, že dvě a tři rovná se pět. Takže i malá Ela zaplatí za svůj nákup pět korun, no a ještě vymalovávat v měšci, tak to je pět korun jako předtím, jednak a dvě, tady máme tři. A tady ještě pět. Dobře, eee, rozumíte? Tak postupujte podle zadání, abyste nezapomněli na otázku a na odpověď. Počítejte, pište, vymalovávejte. No a to poslední už je na vás. Přerušte video. Tak, máme hotovo. Takže jste nejdříve četli malá Ola kupuje zeleného draka a modrého draka, tohle je ten čtvercový, takže jste se podívali do obchodu, ale nejdřív jste udělali otázku, kolik zaplatí malá Ola. Tenhle ten stojí 3 koruny. A ten druhý 1 korunu. Tak 3 a 1 rovná se, možná, že jste si pomohli peněženkou tři a jedna a pozor, rovná se čtyři, takže malá Ola zaplatila čtyři koruny. No a ještě jste se podívali do měšce a tam jsou dvě možnosti, nebo dokonce, jo, dvě. Takhle, takhle, takže dvě koruny a potom buď tyhle dvě koruny, nebo tyhle dvě koruny, nebo tyhle dvě koruny. Tak já Vymaluju takhle, tam jsou různé možnosti. Podíváme se do řešení a tady je zrovna ta. stejná, co jsme zvolili my, ale my jsme mohli udělat klidně dvě a jedna a jedna takhle, anebo jste to mohli vymalovat dvě a jedna a jedna a jedna takhle. To už záleží na vás, všechna tři řešení jsou správně. A byste vy to vypočítali správně? Tak to jsem rád a myslím si, že se můžete vydat do nějakého obchodu.